Elektrická kytara. Pangolín. Ostrov. Cukr. Sýrie. Bean yam. Saurolophus. Sandwich. Ptát se. Compsognathus. Viset. Mandarinka. Kaki. Šipka. Tajská lilek. Tyranotitan. Sluneční soustava. Zbabělec. Aligátor. Okno. Beluga. Smilodon. Archaeopteryx. Abelisaurus. Gallimimus. Megalodon. Ryoyasaurus. Glyptodon. Quetzalcoatlus. Styracosaurus. Pteranodon. Deinonychus. Edmontosaurus. Giganotosaurus. Camarasaurus. Celodonta. Stegoceras. Brachiosaurus. Mosasaurus. Albertosaurus. Žirafa titan. Diamant. Duha. Duha. B. Nebeská modrá. Ovoce 2. Datle. Bazalka. Kumkvat. Mandarinka. Acai berry. Acerola. Šerimoja. Ostružina. Feijoa. Jambul. Longan. Lokvot. Mame. Marula. Mlíkoš. Mombin. Papája. Graviola. Tamario. Čejot. Keruba. Uchuva. Granadía. Růžová jablka. Hvězdné jablko. Tamarind. Mangostán. Amla. Lískový ořech. Kaštan. Mořský zvíře. Žralok velrybí. Modrá velryba. Kosatka. Kytovec obrovský. Kladivounovec.
dugong, škeble, mušle, ústřice, mořská anemoun, úhoř, barakuda, sépie, nautilus, kreveta, mečoun, ryba liška, rybička klovn, korál, živonohy elek, letící ryba, obří chobotnice, podkovka, mantarejno křídlá, mořský ježek, lastury, kormorán, pelikán, makrela, sleď, úhořovec, plajice, losos, tuňák, platýs, treska, pryskyřník, okoun, sardínla, siluridé, kroketa, tilápie, pstruh, abalón, Anadara kagoshimensis, Esimenea lutea, krevní škeble, Ceritidea obtusa, obratlovka obecná, melo melo, květinový krab, korálový krab, sesarmidé, Lutraria rinchena, sladká šnek. Předložky. Michelle, can you read the sentence? The hair is blue. So? Na. V. Přes. Pod. Daleko. Blízko. Nahoru. Dolů.